Takže čus, takže dobrý den, dámy a pánové, já zdravím u atmosférické hry, druhého partu této překrásné hry, nádherné, drahá Ester. A my pokračujeme, to byl list. My pokračujeme dále, pokud jste neviděli první part, tak se určitě podívejte, protože ono tady v téhle hře asi půjde spíš o ten příběh. Exposing the white chalk beneath. You could see them from the mainland or the fishing boat, and notice and aid, or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff path died along with its hosts. My lines are just for this, to keep any would-be rescuers at bay. Hey, infection. Infection is not simply of the flesh. Hej, doufám, že tady nebude nic s Black Plakem zase, jaká infekce ve mně. Mluví mi tady hlas v hlavě a tak dále. Hej, to je úplně psycho, vole. Se mi strašně líbí toto. Já už to říkám asi po 80. ale... No, každopádně jdeme dobře, 100% jdeme dobře, je tam něco hoří. To bude nějaký ohýnek, asi. Indiáni, vole. Není, jdeme dál. Jestli se tam dostaneme ale vůbec, protože... Jo, tam je cesta, asi. Hej, Stonehenge. Mazec. Jo, takže v prvním partu všecko... Je to úplně mazec. To je jak na chatě, vole, my tam máme taky takové cestičky. No to je jedno, to se zase tady zasnil. I quote directly. A motley lot with little to recommend them. I have now spent 3 days in their company. That is, I fear, enough for any man not born amongst them. Despite their tedious inclination to quote scripture, hey, they seem to byl? Be the most godforsaken of all the inhabitants of the Outer Isles. Indeed, in this case, the very gravity of that term, forsaken by God, seems to find its very apex. It appears to me that Donnelly, too, found those who wander this shoreline to be adrift from any chance of redemption. Did he include himself in that, I wonder? Hey, myslíte, že tady jsou nějací obyvatele na tom ostrově? To by vysvětlovalo ten kůř, ale já si nemyslím, že tady někoho potkáme. No, ale mohlo by to být zajímavé. Uvidíme. Hej, ta loď tam! Hej, psycho, ale asi se už nedostaneme tam, protože tam nevede cesta žádná. Teda, co jsem si všiml, ale ta loď tam. Tam se dá nahoře ještě taky jít, vidím. Počkej, já nejdu po cestě, nejdu po cestě jak normální člověk a musím vle skákat ze skaly. Jo, to jsem chtěl říct, pokud jste... mě vždycky zakece, já budu vždycky potichu, když bude mluvit on, ať to neruším zbytečně. Ale, jo, to je ten maják tam. Ale... Co jsem chtěl říct? Jo, podívejte se. Ne, zase mluvíš. I met Paul. I made my own little pilgrimage. My Damascus, a small semi-detached on the outskirts of Wolverhampton. Takže jsme byli v Británii. We drank coffee in his kitchen and tried to connect to one another. Although he knew I hadn't come in search of an apology, reason or retribution, he still spiraled in panic, thrown high and lucid by his own dented bonnet. Responsibility had made him old. Like us, he'd already passed beyond any conceivable boundary of life. No, já jsem ale pořád nepochopil, ono, ono možná... Hej, tady začíná něco, nějaká hudba hrát. Já se začínám bát celkem. Tam se asi k té lodi nedá dostat. Já nevím, jestli to mám riskovat, abych to, víš co, abych se nezabil, nějak neutopil. No tady není, je tu safe? Není, my musíme asi dohrát celou tu kapitolu, no to je špatné. Nebo nevím. Ale... Počkej, I would leave you presents outside your retreat, in this interim space between cliff and beach. I would leave you loaves and fishes, but the fish stocks have been depleted and I've run out of bread. I would row you back to your homeland in a bottomless boat, but I fear we would both be driven mad by the chatter of the sea creatures. Tak to je psycho. Hej, to jsou ty, jak jsem říkal, no ty napisy a ty znaky, co on říkal teďka, že kreslil do té skály. Ten frajer. To je bez tak ono, co říkal o tom, s tou křídou. Dá se tam, já doufám, že jsem nestratil, hej, to jsou, jo, tady je to jídlo, co, o čem mluvil asi. Ty ryby, chleba, splesnivěli.
Takže on vždycky něco řekne a potom to objevíme asi. Mám takový pocit. Hej, to je MHZCP. No jo, ale teďka kam, tyjo? Wow. Uklidíme se. Toto má být pohodová hra, ne? Žádné stresy. Tak já nevím, jestli mám zkusit tu loď. Ale... Tyjo, nevím. No to nevypadá moc přechodně tady toto. Takže potišu teda, jestli se dá. Oh, nespadni tam hlavně. Ona, tady bude určitě někde nějaká cesta, já jsem ji zase neviděl. Tak já to zkusím, ale... Nevím, no. Já jsem si moc jistý teda. Tak jdem na to, no. Ne, hlavně se neutop. Ne, už se topí, vole. Hlavu nahoru, dej hlavu nahoru. Plavem, ale trošku divně, no nevadí. A mi se zdá nějaké divné, že bychom měli plavat. Hej, vynoř se. No, to vypadá, že nemůžu, ne. Já nemůžu plavat dál asi. Tady bude nějaká stěna. No, vynoř se. Ne. Ono to asi nepůjde. Počkej, že bych tady ještě si měl dostat. Na druhou stranu. Asi ne, nejde to. Já jsem říkal, skakat se tu nedá, ale to je asi, ono to vypadá, že tam se dostat nedá, no. Protože mi to hodilo takovou černou obrazovku, což asi značí, tady nemáš co dělat. Ne. Vynoř se, kamo. Mně se neutop. No, dobré, jsem se vynořil, trvalo mi to chvíličku, protože... Ono to vypadá, že tady nemáme plavat a tak dále, dělat takové blbosti, já jsem si tady nevšiml tady ty cesty. Takže půjdeme tu dma. A zase na chvíličku ukončím, teda za chvíličku ukončím part. Ono, jak jsem říkal, má to být pohodová hra, nebo pohodový průběh tímto příběhem, takže já si myslím, že nějaké plavání a takové nějaké akce tady nepřichází v úvahu, takže to byla zase moje taková demence. Podívej se na loď, jasné, vole, tam je pirátská loď, ale hned ji musíš vidět a ještě se utopíš. Takže půjdeme tu dma. My tady podle mě budeme chodit jenom normálně jako lidi po cestě a tak dále, že jo, takže... Ne, nevycházej z cesty. Ty jsi, Brian, ty jsi úplně dement, vole, ty bys chtěl chodit, vole, úplně... Mimo stream. Nechceš být moc mainstream, vole, tak chceš prostě... Chápeš. I've become convinced I'm not alone here. Even though I'm equally sure it is simply a delusion brought upon by circumstance. I do not, for instance, remember where I found the candles, or why I took it upon myself to light such a strange pathway. Perhaps it is only for those who are bound to follow. Já si myslím, že máme nějaký deník někoho nebo tak něco. A ten čteme. A objevujeme to, co o čem on mluví. 100%. No, aspoň mám takový pocit. Takže ještě zčekneme tady ten Stonehenge a já to tady ukončím a půjdeme se podívat dál, tam vypadá, že už je ten maják, teda ten vysílač. Tady zase dívej ty vzorce, vole, chemické. Hej, slyšíte to? Radio. Počkej, to je nějaké Bible, to je o to, o čem on mluvil asi. Chemie nějaká, knížka chemie. Hej, já jsem slyšel radio. Když tak si to přetočte, ale je to studánka, teda ten potušek, to luxus. To bude určitě nějaká radiová stanice, nebo tak něco. Si myslím. No nic, tak já to teda ukončím a... Nevím, jestli mám teda jít nahrávat ještě dál, nebo co. Já teďka asi nahodím na YouTube první part a... Hodím podle toho, jak se vám to bude líbit, tak budu nahrávat dál potom. Takže vám děkuju za lajky, komentáře, odběry, pokud se vám to líbilo a... Jo, takže příštím partu budeme pokračovat. Zase, pokud se na to díváte večer, tak dobrou noc, já nevím, proč to říkám, ale jelikož to budu nahrávat většinou asi večer, tu hru na YouTube, tak asi většina lidí uvidí večer, takže dobrou noc a já se těším na vás zase příště u této hry. Super, mějte se, čus!